Dobrý den, jmenuji se Jan Švík a pracuji jako hypoteční makléř u společnosti Gepard Finance. V případě, že uvažujete o koupi nemovitosti a chcete část nebo celou kupní cenu financovat pomocí hypotéky, pak jsem tím pravým člověkem pro vás. Nabízím vám zpracování a srovnání nabídek od všech bank, které působí v České republice. Je velice důležité vysvětlit klientovi výhody, ale také nevýhody jednotlivých nabídek. V bance vás nikdo neupozorní na nevýhody vlastního produktu. Hlavním kritériem při srovnání hypoték je úroková sazba. V dnešní době se však velmi často setkáte s nabídkami se stejnou úrokovou sazbou. Tady nastává okamžik, kdy se vyplatí nechat si poradit od hypotečního makléře. Každá banka nabízí odlišný systém bonusů a prémií a vybrat tu nejlepší nabídku nemusí být úplně snadné. Proto vám nabízím svoji pomoc při výběru té optimální hypotéky. Rád vás přivítám v naší kanceláři na adrese Rejskova 7 Plzeň nebo mi zavolejte na telefonní číslo 777 635 320.